může samozřejmě dávat, dávej. Takže prosím, to je tedy podezření na alkohol, muž jel opravdu zvláštním způsobem, nedal ani blinker doprava, vyjel před nás. Nyní vás vyzvu k podrobení dechové zkoušce, jo? Pokud byste odmítli, na vás přilížím, jakože jste požil, musím vás takhle poučit, jo? Souhlasíte s dechovou zkouškou, jo, na alkohol? Jsem, dobře, tak. A teďka můžete dlouho dejchejte. Ještě dejchejte. Dobrý, v pořádku. 1,44 promile. Jste omezen na osobní svobodě momentálně, jo? Protože jste požil tedy návykovou látku a řídil jste motorové vozidlo. Tak vydržte tady na místě a počkáme do příjezdu policie České republiky. 2,50? Policie ČR na místě. Kolega, my se tam uvidíme.